Loni zahájené úpravy chebských rýgrových sadů budou pokračovat i letos. Jeden z největších parků ve městě je druhým, který prochází komplexní úpravou. Během první etapy za 2,3 milionů se udělaly parkové úpravy, to znamená cestičky, některé zasázely se v některé keříky a tak dále, takže celkově se vlastně skulturnilo celé prostředí rýgrových sadů. V druhé fázi chceme do dvou kruhových míst zasadit dětské prvky, tak aby vlastně děti nebo rodiče s dětmi měli možnost využití volného času. To znamená, že na první části bude dětský park pro lejzačky, pro předškoláky a v druhém místě budou pro lejzačky pro mladší školáky jako takové. Rozdělili jsme to na dvě části, aby došlo k vyšší bezpečnosti těch hrajících si dětí, aby ty starší děti nevytlačovaly ty mladší. No a samozřejmě proto, aby ty prvky byly také systematicky nebo systémově odlišné. Dětská hřiště budou zkvalitního materiálu, aby vydržela dlouhou dobu. Pro seniory byly v parku nainstalovány posilovací stroje podobné těm v Poohří. Celkově vlastně jak pro ty předškoláky, tak pro ty mladší školní děti je přes 1 260 000. Asi 550 tisíc to bude pro ty předškoláky a zbytek bude pro ty starší děti. No a co se týká seniory, tak tam už je instalováno. Město se chystá i na další parky. Na řadě by měly být sady Míru v centru. Původní částka byla asi okolo 20 milionů, tak to se nám zdálo poměrně dost, takže tyhle části se zmenšily a předpokládáme, že v příštím roce by se mělo začít anebo předpokládáme i dokončit talenta revitalizace. Dojde k obnově dožívajících dětských hřišť a hledat se budou další zelené plochy k využití pro volný čas. Je možnost vlastně parku v nemocnici, až dojde k opravě nebo úpravě a výstavbě nemocnice. Druhá část, no tak budeme jednat i s krajskou nemocnicí, jak využít park nemocnice jako takový. V rýgrových sadech budou ještě instalovány nové odpadkové koše, stojany na kola i lavičky a stolky. Celková cena za druhou etapu překročí 3 miliony korun. Hotovo by mělo být do konce září.